Vítám vás u dalšího dílu Bez frází plus. Naším dnešním hostem je František Raboň, sedminásobný účastník cyklistické Grand Tour a mistr Evropy do 23 let. Jehož příběh si můžete přečíst na Bez frází pod názvem Domestik. Fando, ahoj. Ahoj, ahoj. Fando, ty jsi skončil kariéru v roce 2014. Tak jak od té doby jezdíš na kole? Málo. Hned po tom roce 2014 to ještě jakž tak šlo, protože samozřejmě, než jsem se dostal do té běžné práce, abych tak řekl, a mám v podstatě teď už ten můj den se změnil na takový ty běžné povinnosti, jak je zná asi každý normální člověk, prostě pracovní dny, ale zároveň i volný víkendy, kdežto jako cyklista vlastně jsem kolikrát ani nevěděl, jestli je neděle, úterý nebo čtvrtek, v podstatě jenom podle tréninkového plánu jsem věděl, kdy budu mít volno a kdy trénuji intenzity. Tak samozřejmě ten přerod byl tak, že jsem ještě jakoby k tomu kolu utíkal, dělal jsem i všechny možný jiný sporty, teda který jsem nemohl díky té své profesionální kariéře. A i vlastně od svých jakoby týmových, abych to řekl, doktorů i trenérů jsem měl vlastně přikázáno ten výkon jakoby utlumovat. Jo, to asi možná ty taky znáš. Kvůli srdci. Oni říkali, hele, Franto, to jako nemůžeš, jakože tady z těch 5-6 hodinových tréninků najednou to stopneš, to tělo, to srdce a všechno má nějaký prostě a to by jakoby byl problém. Takže já opravdu ten zbytek té sezóny 2014 vlastně, protože cyklista ta sezóna končí někdy září, říjen, takže vlastně listopad, prosinec, leden, už jsem se tak jakoby vozil, ještě to ten rok 2015 jsem opravdu se na to kolo dostal. Ale teď ty Brdio Karle, to je velká bída, no. Teď od září jsem byl dvakrát na kole a jel jsem 2 hodiny, takže úplně jako katastrofa. Z 35 tisíc kilometrů na kole, co byl můj jakoby každoročně nějaký nájezd, a v autě jsem třeba na letiště a naspátek najel 10 tisíc kilometrů, tak teď jako jestli se dostanu někde na 500 tisíc kilometrů jako ročně na kole, no, ostuda. A jezdíš sám nebo jezdíš s rodinou? S rodinou ne, s rodinou upřímně říkám, teď začínám, protože děti jsou 9 a 7, takže začínám, ale mám velikánský respekt samozřejmě kvůli dopravě a kvůli všemu, takže když jedeme, tak jedeme na horském kole a kolem boleveckých jakoby rybníků a tohle ty cyklostezky, takže začínáme, ale většinou jezdím sám a nebo mě vytáhne můj bláznivý taťka, který mu letos bude 63 a jezdí 20 000 km ročně. Takže ten mě v podstatě každý týden jako přemlouvá pojeď, ale mě se úplně nechce, no. Rozumím. Já si házenou taky nejdu zahrát jen tak. Jsme v červnu, natáčíme tenhle ten podcast, blíží se prázdniny a právě věřím tomu, že cyklistika je obecně u nás populární. Co jsou takový pravidla, jak ty říkáš, že k tomu máš respekt? Co by si měl člověk hlídat, když vyrazí s dětma na kolo? No, pár věcí určitě. Já to, Karle, mám hodně jako posunutý. Já už vlastně jsem rád, že ta cyklistika se hodně změnila. Já když jsem začínal totiž u profíků, tak ještě profíci jezdívali bez helem. A prostě jako každý 16, 17, 18 letý kluk, ty jsi chtěl dělat úplně všechno to, co dělají prostě ty tví idolové. Takže jakmile já jsem mohl jet svůj první závody a jet si bez helem, tak jsem to jel prostě bez helem, protože jsem to viděl u Indurainu, Armstrongu a Ulrichu a všech. A to jako byla obrovská blbost, jo. Teď je to vlastně povinný, všichni to u těch profíků vidí a já už si teď nedovedu představit jako vyrazit bez helem. Mě vlastně, já to jako by nezmiňuji, ale mě moje mamka málem umřela na to, že na horském kole prostě jela bez helmy, spadla přes kořen a byla x dní v komatu a málem se z toho jako nedostala. Takže samozřejmě jakoby od té doby jsou takový ty životní jako situace, kdy já bych třeba nedopustil, aby děti jako ty tady před barákem na koloběžce jezdí prostě v helmě, tak to jsou takový, bych řekl, jako základní věci, protože tu hlavu, to, že jsou odřený holky moje, protože dělají všechny možný sporty, to je OK, takhle jsme to prožili všichni v dětství. Ale jakmile by si jako rozsekal hlavu, tak to jako to může skončit blbě, jo. Takže základ na to kole je helma a nějaký cyklistický rukavičky, aby prostě, když pak spadneš na ty ruce, tak ty se blbě hojí. A pak se samozřejmě snažím učit jakoby zastavit před každou křižovatkou, podívat se,
jak z toho kola dát tu nohu prostě, abys neupadl a takový jako základní věci, no. Ale ta helma, to bych všechny poprosil, kdo poslouchá, to je prostě absolutní jako základ a tu hlavu máš prostě jenom jednu, no. To je základ. Když se vrátím ještě k tobě, k tomu ježdění, není žádným tajemstvím, že bydlíš nedaleko dalšího velkého českého cyklisty Romana Kreuzigera. V mládí jste vedle sebe vyrůstali, teď bydlíte doslova a do písmene, co by kamenem dohodil, protože na něj z okna vidíš. Já jsem se s Romanem bavil, protože naše všechny děti chodí do jedné školy, do základní školy Gymnázia Františka Křižíka, takže se tam společně potkáváme. Roman mi říkal, že teďka jezdí velmi, že mu to čistí hlavu vzhledem k tomu, co dělá, protože je sportovní manažer cyklistického týmu a že jezdí hrozný pecky, tak ani on tě nikdy nevytáhne? Hele, on mě vytáhne na běhání. My jsme mezi svátkama, mezi Štědrým dnem a Silvestrem, on říká prostě pojdeme běhat. Samozřejmě klasicky z gauče jsem s ním běžel 12 kiláků, takže jsem řekl už nikdy. Ale pak mi to nedalo, protože takhle, všichni cyklisti by se dalo říct, že nesnášejí běh, protože ho měli vždycky zakázaný, od těch sportovních ředitelů je to úplně jiný pohyb, jsou to nárazy, ty achilovky, ty kolena jakoby trpí, takže my jsme to měli zakázaný. Ale jakoby co si budem, po té kariéře, jako než pro mě vyrazit, třeba udržovat se v nějaký formě, vyrazit 2 hodiny na kolo nebo na 3, tak během toho dne to prostě jako nezvládneš, ať s těma dětma, nebo že se mi nechce. Ten bych je jako skvělý, že já ráno, večer nebo v poledne místo oběda prostě vyběhnu na 30 minut, běhnu 5-6 kiláků, trošku si dám do těla, je to super. Takže kam mě vytahuje je běhání, no. Takže jsme jako spolu začali běhat, ale na kolo jako moc s ním nejdu, no. Tam bych jako trpěl strašně. A kluci, kdy přijdete na páteční hokej? Hele, klidně. Roman už teď skončil, takže ten bude moc taky a já, Karle, hraju každý úterý čtvrtek. Jakmile začnou nám hokej září až duben, hraju každý úterý a čtvrtek, protože tady bydlím, mám to 2 minuty, já chodím pěšky na zimák a to je jako kdyby moje velká vášeň, no. Takže to hned, jak jsem mohl po kariéře tohleto jako rozvinout, tak jsem na zimáku 2x, 3x v týdnu, no. Ale velká cyklistická parta chodí právě v pátek, teďka už ne, začne zase až v září a Roman tam párkrát byl. Jo, já mám, ona se to na chviličku přerušilo, takže já jsem jakoby hned skočil jakoby s jinýma partama, teď pomaličku se tak jako zase do toho dostávám, takže jo, určitě se tam uvidíme. Těším se na to. Pojďme se dostat k tvému příběhu, a jak jsem zmínil, který se jmenuje Domestic. Něco tam velmi zaujalo, je vlastně uvědomění si tvý sám sebe a tvý role. To, že jsi vlastně pracoval pro ostatní, to, že jsi akceptoval tohleto, co není jednoduchý pro ego. A vlastně teďka se ti to vrátilo v té dnešní roli marketingového ředitele ve firmě Kalaš. K tomu se ještě dostaneme. Ale mě co zajímá, protože člověk, když je mladý, nadupaný sportovec, tak kdy byl ten moment, kdy jsi si řekl, OK, ty já nebudu ten první a budu naopak všechno dělat pro to, aby ostatní byli ty úspěšní, což se ti velmi dařilo. No, já musím říct, že ono to bylo tak půl na půl, jo, protože já jsem měl to velký štěstí, to zaťukám, že fakt jako já jsem s tou svojí kariérou jakoby maximálně spokojen. Já vím, že optikou někoho jiného to může být je, ale ty jsi nevyhrál etapu jako na Tour nebo na Giro nebo něco takového, ale já jsem spokojený, protože z toho, co si teď řekl, tak já jsem jakoby ukojil tu svoji potřebu vlastně vyhrát nějaký závody a dokázat si, že když se můžu připravit na nějaký typ závodu, tak jsem tam schopný s těma nejlepšíma. Ale na druhou stranu jsem viděl jakoby v tom svém týmu, a ty jsi to určitě měl takhle zházenou, nebo prostě, myslím si, že ve fotbale, v hokeji, prostě když vedle sebe máš jako nějakého špičkového hráče, co vidíš, prostě když vedle sebe máš Messiho a tohle, tak asi těžko jako budeš chodit za trenérem a říkat ty brdě, jo, jako kouči, dejte mě tam prostě do útoku jako v Barceloně, že když tam mají Messiho, jo. Takže ono to jako bylo hrozně přirozený a já jsem měl jakoby štěstí na ty týmy, kde ty sportovní ředitele prostě s náma mluvili a vlastně proto tam fungovala tak jako suprová nálada v tom týmu, protože vlastně
Já jsem to tam psal i v tom svém rozhovoru na některých závodech, kde já jsem si splnil takovej ten sen, kdy jsem prostě, když to řeknu slangově, vymlasknul prostě ty velké hvězdy, které se mydly na těch Grand Tours opravdu o ty první místa. A vím, že tam jako nebyli s nějakou jen tak jako nějakou formou. Oni tady ten jarní závod brali jako takovej test svý formy, takže tam fakt jako v nějaké formě byli. Tak já jsem třeba do těch sportovních ředitelů dostal zelenou se na ten závod připravit. A ty velké hvězdy naše týmové, který ale jako kdyby odpočívali nebo měli ten vrchol později, tak ty se prostě nebáli mě třeba pomáhat. Jako, že prostě mi, když jsem měl ten žlutý dres, tak mi pomáhali, jezdili mi to tempo, prostě se na to nevybodli. Takže tam já jsem jako kdyby ukojil takovou tu svoji, protože to ve mně bylo. Já od malička, jak jsem hrál všechny sporty, tak chtěl vyhrávat, ať jsem vzal do ruky házenkářský míč, basketbalový míč, baseball jsme hráli na tělocviku, tak jsem prostě ve všem chtěl vyhrávat a když ten jsem vyhrál titul mistra Evropy, byl jsem dvojnásobný mistr republiky, opravdu i v rámci Evropy a na světě jsem byl jakoby top, tak přijdeš mezi ty profíky a prostě máš pořád tu chuť, nebo máš tu vizi, že se vidíš, ty brdě, já jednou jako pojedu na tý Grand Tour a chci tam vyhrát etapu. A oni mi to do určitý míry umožnili, ale zároveň tam bylo takový to férový a hele, a teď tady máme takový jako hvězdy, nebo rodící se hvězdy, jako je Mark Cavendish, André Greipel, s Bradley Wigginsem jsem jezdil, že s pozdějším vítězem Tour de France a s dalšíma. Takže prostě jsme si vyhověli a ono to tak jako nějak prostě přirozeně to tak jako zaplulo do sebe a jak říkám, já když se ohlídnu, tak jsem pak jako z tohohle vlastně strašně spokojený, protože tam nemám takovej tu nějakou výčitku, samozřejmě, že si říkám, hele, to by bylo skvělý, kdybych tady za sebou měl, já tady mám takovou za sebou vlastně v pracovně, kde děláme rozhovor, tak tohle jsem měl všechno na půdě a pak jsem si to vlastně z té půdy vytahal a mám tady takový vzpomínky, tak nebudu ti lhát, to víš, že by bylo hezký, kdybych jako se mohl otočit a vyhrál bych etapu na Tour de France nebo na Giro, jasně, respektive na Giro jsem ji vyhrál týmovou časovku, ale to byl týmový úspěch, tak jsem fakt jako spokojený a nějak to prostě do sebe zapadlo, no. Rozumím tomu a krásně právě to popisuješ v tom příběhu, kdy jsi vyhrál závod okolo Murcie, kdy k tobě přijel Lance Armstrong a říkal You smoked us. Je to tam, přečtěte si, určitě doporučujeme. Tohle chápu a hezky jsi to všechno vysvětlil. Ale stejně, sám vím, že prostě chvíli to jako tomu egu jako trvá, že přestože ví, že a je to dar, že má člověk možnost v týmu jezdit s nejlepšíma na světě a proti nejlepším, tak stejně jako s týma ambicema, protože člověk v tom vrcholovém sportu přece jenom ty ambice musí mít, tak jako nebo aspoň mě to třeba nějakou dobu jako trvalo, než si člověk uvědomil, OK, moje role je tohle a je to v pohodě. Hele, víš, co ti řeknu, já to teď hodím jakoby trošku na mladěchy, jo, který třeba teď se potkávám ze spousta mladých kluků, který se tam snaží dostat 20-letý tohle. A já musím říct, že já jsem byl trošičku jiný. A jak jsem ti říkal, já jsem jakoby chtěl vyhrávat, hrozně jsem jako do toho šel tvrdě, ale já jsem asi měl něco v sobě, že jsem se s tím smířil vlastně bez problému, protože já jsem rovnou vlastně z toho českého týmu, protože se mi podařily ty výsledky, tak mně se vlastně podařilo přeskočit rovnou tenkrát do týmu T-Mobile. To je prostě, kdybych jako pro posluchače, jak kdybych prostě ve fotbale nebo v hokeji prostě šel, já nevím, do New York Rangers nebo prostě do Barcelony nebo do Manchesteru City. Do toho prostě nejlepšího, co v té době bylo na světě. Přesně tak, jako 2-3 nejlepší týmy na světě a vlastně jeden si mě vybral. A já až zpětně, možná jestli bych něco v té kariéře mohl udělat jinak, tak já jsem měl ještě vlastně nabídky od dvou jako kdyby menších týmů, ale prostě to ti nedá, že jo, je ti 21 a prostě nabídne ti smlouvu Barcelona. Mě občas jako udivuje, jak ty český jako fanoušci a ty lidi, jak říkají, ježiš, no jo, to měl jít tam, kdy přece tady jako nebude hrát a to dále. Prostě, kdyby ten člověk v tom rozhodnutí byl, to je, jak kdyby někomu prostě normálně ti někdo nabít tak a teď můžeš jít tady pracovat, teď si vymyslím za 200 tisíc měsíčně, můžeš tady dělat ředitele a ty bys jako řekl, ne, já to nechci, já radši budu jako za 30 tisíc jako pracovat zatím na té pozici a postupně se vybudu, jo. Je to jako strašně těžký to odmítnout. No, jenomže já jsem přišel do toho T-Mobile, teď se spodíval jako doprava a jako tam do, jako vrchaři Jan Ulrich, Andreas Kléden a takovýhle prostě světový vrchaři, teď se spodíval doleva, tam prostě Michael Rogers, Sergej Gončar, mistři světy, olympijský vítězové v časovce. Teď se spodíval na sprintery Erik Zabel a tohleto a teď já si říkám, ty brďo, kam já tady zapadnu, takovýhle jako renomovaný hvězdy prostě jako, jo, takže
A když jsem tam dal tu trošičku ten můstek jako k těm mladým, tak mně se jako na nich líbí, že oni jsou strašně oprsklí. Jako v něčem to možná může být kontraproduktivní, ale oni jsou strašně oprsklí a ničeho se nebojí. Oni by tam prostě teď, kdybych já tohle to měl v těch 21, tak tam prostě, víš co, mě ten sportovní ředitel něco řekl. Hele, tady se rozjedeš na tom závodě, tady potřebujeme, aby si jel pro Jana Ulricha, prostě světovou hvězdu. A mě by ani nenapadlo. A teď ty mladí, který jsou, tak oni ti takhle přijdou do toho týmu a mě občas volá sportovní ředitel a řekne mi, hele, ten mladý, ten je oprásklý, my jsme mu řekli, ať na nikomu pomáhá. A co si myslíš, on se 2 kilometry před cílem sebral a prostě to zkusil na sebe, no a hele, on mu to vyšlo, on vyhrál závod a teď už ho všichni berou jako, že hele, tak jako on je dobrý, jako jo. A já jsem si tohle jako nedovolil, já prostě asi jsem v tomhle byl bojácnej, dostal se do té nejlepší ligy a byl jsem vychovaný tak, jako že by se měli ctít nějaký pravidla, takže když mi prostě ty sportovní ředitelé řekli, hele, tady se jako první 2 roky se musíš rozkoukat, nejdřív budeš pomáhat těch hvězdám, pak se tam dostaneš. Jenomže, hele, no, zase co si budem, že jo, ono, když prostě takhle pomáš, máš mezi sebou takovýhle hvězdy, nějak se trošičku v tom týmu zabuduješ jako loajální pomocník a jakoby v úzovkách teda, že mě vždycky chválili za to, jak jsem byl jako pohodovej, jakoby vít, no tak ono už pak jako v těch 25, aby ti to najednou překliklo a oni ti řekli tak a teď pojď a budeme jezdit na tebe, tak to už jako jde blbě, jo, takže, hele, já jsem se s tím vlastně smířil tak nějak jako vlastně v pohodě, no. Že na jednu stranu oni mi nějakou šanci dali, ale na druhou stranu já jsem možná byl až trošičku moc jako utáplej, protože jsem kolem sebe viděl úplně ten jako kdyby jiný svět, no, a jako nechtěl jsem být takový ten přidrezlej, co by řekl, ale já na tebe Ulrichu jako kašlu, já se tady pojedu sám na sebe. Z druhé strany musím říct, že jsem byl až dojatý, jak popisuješ, jak si Marka Cavendishe tahnul přes Etnu a on tě objal. To jsou momenty, kdy vlastně z druhé strany, kdyby jsi nebyl takovej, jaký jsi, tak bys to v životě nezažil. No jasně, hele, přesně tak, jako ono tohle, zase možná pro naše diváky, teď to bude znít jako nějaký kliše, ježiš, no Franta tady jako říká, že tohle to má jako v srdci jako vzpomínky, kdyby mohl mít místo toho vítězství v etapě na Giro, tak by byl určitě spokojenější. Jako jo, já bych chtěl mít samozřejmě oboje, ale řeknu ti, Karle, že tohleto já bych prostě za nic nevyměnil. Jo? Že teď vlastně třeba, ty jsi zmínil Marka Cavendishe, ale Mark Renčo, s kterým my teď jakoby obchodně vlastně jako spolupracujeme, firma Kalas a na australském trhu s ním. A my jsme si volali někdy před měsícem a on byl pro australskou televizi komentátor na Giro a my jsme si nějak prostě biznisově volali. A on mi zrovna zmínil tuhle tu etapu, kterou ty říkáš, protože oni se mě drželi za kapsy oba dva a tahal jsem je. A on říká, hele, to je sranda, to je tolik let a já jsem to, protože letos to Giro na tu Etnu jelo. Ve třetí nebo ve čtvrtý etapě oni jeli na tu Etnu. A on říkal, já jsem tě zmiňoval jako v australské televizi, že tenkrát nám tam zachránil jako život a my jsme potom vyhráli etapu a tohle. A přesně jak jste teď řekl, jako mě to zase udělalo dobře, že po x letech, po 10, po 12 letech, že oni to prostě ví, jo. Oni si to pamatujou a my, když se teď někde potkáme, tak já třeba letos zase jedu na Tour de France a prostě potkám se tam s Markem Cavendishem a tohleto, tak on hned první, co na mě prostě vyprskne, že mě jako chytne kolem krku a řekne, ale čau, ty vole, zase my letos pojedeme tuhle tu etapu, kde tenkrát mě jako pomohl nebo zachránil, tuhle jsme vyhráli a pro mě jako je to jako by strašně moc, no. Já jsem prostě za sebou spokojený a tady ty historky, nebo který já mám ale pro sebe, ne, že bych je nikde musel vyprávět, tak mě prostě dělají dobře, no. Víš, co mě zajímá ze sportovního hlediska? Ta vaše taktika, jak tam ty taky v příběhu popisuješ, jak jste to rozjížděli, jak jste to dotahovali do cílových rovinek. Já si dovedu představit, že ten základní set té taktiky je stejný u všech těch týmů, akorát rozdílový jsou ty jednotliví cyklisti. Nebo liší se ty taktiky, jako má někdo vyloženě jeden tým od třeba jinýho, mají třeba úplně rozdílnou taktiku? No, dobrá otázka, no, jako určitě jako mají rozdílné taktiky, ale minimálně ty tví přímí soupeři, jakože teda, když jsme rozjížděli ty špurty a byli jsme braní, jakože jsme tam měli nejlepšího špurtera na světě, tak samozřejmě další třeba 4 týmy na tý Grand Tour, minimálně 4 nebo 5 týmů,
mělo ty samý úmysly. Takže ti můžu říct, že 4-5 týmů mělo úplně, dá se říct, tu samou taktiku, protože ono jako, co můžeš vymýšlet, on se každý podívá na ten dojezd, na tu mapku toho dojezdu a ve chvíli, kdy ty víš, že prostě přiletíš do nějakého města a ze široké silnice se to 3 kilometry vletíš do města a je to prostě užší silnice a začnou prostě ve městě levá prava, tak každý ten sportovní ředitel udělá tu taktiku, že ty 3 kilometry před cílem prostě ty do té sekce těch levou, pravou točivých nebo kruháče nebo mostíku prostě musíš jako najet první, jo. Takže tam je pak ukrutná bitva se tam dostat. Co se tam děje? No jasně, jinou taktiku mají a to bych ti přál, třeba ve Formuli 1 to funguje, já si myslím, že až tohle to udělají v cyklistice, tak se všichni ty fanoušci zblázní, protože to, kdyby jako si ve stejnou dobu mohl poslechnout 3 kilometry před cílem ty vysílačky těch sportovních ředitelů, tak prostě ty jako cyklista, ty koukáš, jo, dopředu prostě hrozný stres, teď se tam s těma lidma loktuje, že jo, protože jede prostě letí 200členej balík letů nějaký zatáčky, teď ty sportovní ředitele ve vysílačce na tebe řvou, že tohle je to rozhodující moment celého toho dne a že musíš jít vepředu, ty se koukáš, jako teď to všechno kontroluje, že jo, teď se koukneš samozřejmě na ten tachometr, kde už vidíš, že tou dobou už prostě jedeš 58, 60, 62 kilometrů v hodině a teď oni na tebe řvou, že prostě jako víc. Jako přijde a tohle to přitom oni sami dobře ví, že sedí v autě na tom svém tachometru, vidí 60, jak bys asi ještě mohl jako přidat. Ale ty, Karle, je to strašně jakoby o té hlavě. My jsme to teda měli na svoji dobu, ten tým byl hodně jako hodně napřed, dá se říct, že opravdu my jsme na to šli hodně jakoby technicky a hodně propracovaně, že vlastně my jsme to měli složený se samých časovkářů, ten rozjížděcí vlak a vlastně ono, když by se spodíval, nebo vy si nás poslouchají opravdu jako cyklistický fanoušci, tak ty jména, který to vlastně rozjížděli tomu Markovi Cavendishovi, tak třeba ze začátku ten první rok je tolik lidí neznalo, ale ty další roky, když si uvědomí, že vlastně jim to rozjížděli lidi jako dám příklad teda, jako Franta Raboň, trojnásobný mistr republiky v časovce v České republice. Marco Binotti, 7násobný mistr Itálie v časovce. Bradley Wiggins, prostě světový rekordman v hodinovce a v dalších. Tony Martin, 4násobný mistr světa v časovce. A takovýhle lidi, tak samozřejmě, když ty vlaky jako se rozjížděly a teď my jsme tam nasadili takovýhle kalibr a ty lidi, byl mistr světa v časovce, ale vlastně nečekal si v té Grand Tour, kde se třeba jedou za těch 21 etap se jedou 2 časovky, tak ten Tony Martin tam nepřijel, jenom jakože si objede těch 19 etap a čeká si na ty 2 svý časovky. Ne, on prostě odhodil to svý ego, my jsme všichni odhodili to svý ego a prostě jsme to rozjížděli těma šílenýma pradama prostě přes 60. A v tu dobu nám vlastně jako nebyl schopný někdo konkurovat, že jo? Protože oni v uvozovkách tam nasadili jako kdyby dobrý závodňáky, jestliže jezdíš v této kategorii, tak musíš být super dobrý, ale nebyli to třeba časovkáři, jo. Takže my jsme těch 5, 6, 7 kilometrů před cílem už nasadili to tempo a oni se nám ani nepřiblížili. A pak vlastně jsme, dá se říct, že jednoduše jako vyhrávali, protože jsme měli ještě nejrychlejšího člověka na světě. Jo. A to se teď strašně změnilo. Ty týmy na to vlastně to samozřejmě okoukali, už v době té naší éry to okoukali. A hele, je to, dá se říct, je to jako ve fotbale nebo jako v hokeji, už ti nestačí prostě jako 1-5. Najednou potřebuješ mít nabitý 3-5, jo, a stejně tak jako v té cyklistice, už ti nestačí tam mít v úzovkách jenom nějaký domestiky, ale už vlastně na pozici, vem si, Karle, v těch kopcích, jako na pozici, tam už před Tadejem Pogačarem jedou 3 závodníci v těch kopcích, který sami o sobě by v jiných týmech prostě byli lídři toho týmu. Hmm. Ale ten tým je prostě zaplatí a potřebují tam tu palebnou sílu prostě pro toho Pogačara v těch horách, aby to ubránili a všechno. Takže strašně to šlo všechno dopředu. No. Ještě mi vysvětli, když jste takhle jeli ten vlak, jedete 60, jedete všichni za sebou, ten vždycky, co to má odtahnout, tak pak odpadne do zádu, jak tam popisuje, no, že si málem vyply v plíce, když si odpad, že z toho sotva dojel. Což museli být neskutečný pecky bomby, ani si to nedovedeme nikdo představit, toto se musí za mě prožít. Ale vy jedete, na jakou vzdálenost jedeš v 60 kilometrech za sebou ten vlak, ten váš tým? No a tohle bylo vlastně, když se vrátím k té taktice, tam my jsme byli jedni asi z mála, který to úplně jako brutálně měli tak, že my vlastně jako technického ředitele jsme tenkrát do toho týmu HTC, vlastně oni najmuli Erika Cábla, bývalýho
prostě šestinásobního vítěze zeleného dresu na Tour de France tohle. A tam my jsme to měli zpracovaný tak dokonale, že on vlastně vyrazil třeba den předem nebo ten den do cíle té etapy, nahrál nám posledních 6 kilometrů, takže my jsme to neviděli jenom v nějakém roadbooku na papíře, ale on nám to nahrál na kameru a my, když jsme jeli na start etapy, tak už jsme to měli poslaný a všichni jsme se na to jako podívali, odkaď bude foukat a vlastně každý z nás měl úkol, kolik odkaď musí jet, takže oni mi třeba řekli, tak Franto, ty prostě ty třeba máš výbornou jako sice absolutní rychlost, ale seš hodně tempař, takže my tě v tom vlaku potřebujeme spíš na začátku, takže ty potřebujeme, aby ty jel prostě 57 a aby z tohle to jel od 5 do 3,5 kilometru. Pak nastupuje tenhle ten třeba jenom na kilometr, ale musí to zvýšit o kilometr v hodině. A pak ten Mark Renčo, ten třeba ten poslední, ten lead-out man, jak se tomu říká před Markem Cavendishem, no tak tam už, ty už si startoval jenom, v fuzovkách jenom, ze 400 metrů před cílem, on ho musel dovíst na 150 metrů, takže on v uvozovkách jel jenom nějakých 200, 250, 300, ono to taky všechno nemůžeš dopředu naplánovat, ale byl tam určený na posledních 200, 300 metrů, ale ten už jako musí jet s 65, aby ten Mark Cavendish z toho mohl vystřelit a začít špurtovat jako 67, prostě dotýkat se někde 70-kilometrový hranice, takže takhle to vlastně všechno bylo nastavené podle těch našich jako vlastně dovedností těch časovkářů, kdo jak je schopný jet a takhle jsme to plnili a proto jsme těch etap tolik povyhrávali. Takhle to vycházelo a Mark Cavendish si v závěru sportu pouštěl českou písničku Raketou na Mars. Ano. To bylo na odlehčení samozřejmě. Víš, co mi řekni? Máme takových špičkových cyklistů, včetně tebe. Co nám chybí k tomu, aby jsme jednou měli celkovýho vítěze na tý jeden z tří Grand Tour? Těžká otázka. Protože jsou samozřejmě, když se kouknu do toho světa, kde cyklistika je ohromně populární, konkurence je obrovská, ale jsou země, třeba když jemu Slovensko, mně se líbí vůbec Slovensko, jak přistupuje ke sportu, který to vlastně jako dokážou, tak vlastně co nám k tomu chybí? Hele, já na to mám dvě odpovědi, jo, a jedna bude ta kratší, tu řeknu, a jedna by byla prostě na hodiny, protože všichni jsme ze sportovního prostředí a ta další odpověď by samozřejmě byla ve chvíli, kdy do sportu bude víc peněz, ve chvíli, kdy bude větší základna, v tu chvíli z té větší základny můžeš profilovat jako kdyby ty lepší a budeš mít lepší výběr pro reprezentaci a pro ty pro tour týmy. Takže to je samozřejmě taková ta otázka, že to je na desetiletí prostě dopředu a řeší to fotbal, řeší to házená, řeší to plavání, řeší to úplně všichni. Ale ta kratší je ta, že vlastně, když ti řeknu jako Roman Kreuziger, vlastně v top 5, v top 10 na Grand Tours, Leopold Koenig, Jan Hir teď vyhrál prostě etapu na Giro a super těžkou a byl 6, jestli se nepletu, na Giro d'Italia. A to už je opravdu kousíček od toho pódia a už dejme tomu ve chvíli, kdy se bavíš o tom, že jsi schopný jít do top 10, pak jakože jsi schopný jít na pódium do top 3, což vlastně ty český kluci jakoby to tam atakovali, jak Román, tak teď ten Honza Hir, tak Leo Koenig, tak to už se ale bavíme o tom, že už vlastně tam už seš v té jako smetánce, že tam už není moc daleko k tomu, jako jí vyhrát. Samozřejmě jako je, udělat ten poslední krok je vždycky nejtěžší, ale už seš v tom mixu, jo. A ty si vlastně řekl, stejně tak jako tady vlastně třeba Slovensku vyrost takový fenomén, jako je Peťo Sagan, který prostě na Slovák taky relativně jako málo obyvatel, když to vezmu celkově, jo. Když samozřejmě to poměříme s Francií, s Itálií, s Belgií, nevím, ze Španělskem, takový ty cyklistický velmoci, tak taky to je unikát, že jo, Petr Sagan, ty jsi zmínil teď Slovinsko, tady Pogačar, takže vlastně jako určitě to není nemožný. Prostě ten talent se tím může povést. Teď máme Matiase Vacka, který jako jde taky výborně těma krůčkama a jako dá se to, protože i když tady v Čechách nejsou takový hory, tak ten Roman prostě ve 14, v 15 přesídlil do Švýcarska ty tréninkové metody, prostě dá se to dohnat. Když si vezmeš Holanďany, tak ty tam nemají už vůbec žádný kopec. A přitom lidi jako Tom Dumoulin nebo prostě další z toho týmu Jumbo Visma prostě jsou schopní jezdit v té celkové klasifikaci. Takže jako ty mezinárodní týmy už si to dokážou tě jakoby vlastně vyprofilovat, jo. Když prostě máš ten talent, tak ty vysokohorské soustředění v Libíňu a ve Švýcarsku prostě jako je to možný. Takže jako
Může se zdát, že to je daleko, ale vlastně jako může ti vyrost takovýhle tady Pogačar, Petr Sagan v České republice. Já bych jako řekl, že my je v podstatě jako máme nebo měli jsme, že jo? Roman Kreuziger, to se opravdu bavíš o tom, že už seš kousíček o toho, že se to může stát. Už si připravuješ teda jako spolukomentátor cyklistických závodů nějakou řeč, až se to nějaký český perle povede? Hele ne, já si myslím, že on se tak říká, já vlastně chodím i komentovat tour s Tomášem Jílkem na Českou televizi a spousta lidí mi říká, že jsem jako ukecanej, takže já si myslím, že to bych dál, jako když to prostě budeš prožívat a stejně tak jako třeba Zdeněk Štybar, některý ty jeho útoky vlastně na Paříž-Roubaix a na ty Flandry, zase na ty jarní klasiky, tak to by asi bylo spontánní, že prostě by to jako vykřičel a že mě by to prostě samozřejmě všichni řešili. U toho máš pravdu, že u té Grand Tour, to je 3-týdenní závod, takže ono by se k tomu asi schylovalo, že v té době už by ten závodník musel jít s vežlutým nebo by musel být v dostřel jako třeba ve 30 vteřinkách toho vítěze, aby se to dalo jako rozhodnout. Takže no, zajímalo by mě to, jako nepřemýšlel jsem o tom, ale asi by to ze mě vytrysklo. No. Když říkáš, když se dostaneme zpátky k příběhu, kde vlastně popisuješ, že jsi v pohodě s tím, že nikdy jsi nejel Tour de France, a když jsem to čet, tak tomu rozumím, tak jak rozumně máš zpracovan všechny věci. Přesto já když vemu analogii jako svojí, tak nám se, mojí generaci, se nikdy nepovedlo být na olympiádě s nároďákem a vlastně jako zpracovan to mám taky, ale trochu mi to líto je. Jo. Tak jak to máš ty? Ale jako takhle. Já nebudu kecat, jako jasně, že mi to líto je, ale tak jako že mi je to fakt jako úplně fuk. A já teď nedokážu popsat, čím to je, jako jo. Jestli tím, já to možná popisu, teď už si to nepamatuju v tom příběhu, že vlastně ono pak zjistíš, a ty jsi to musel mít zaházenou určitě taky, prostě jakmile hraješ ten největší, jako tu nejlepší ligu, nebo prostě hraješ tu ligu mistrů, což vlastně se dá říct, že jakmile se dostaneš do toho protouru, tak ono prostě, jestli jedeš Giro, Tour nebo Vueltu, ono vlastně zjistí, že ty se tam potkáváš s těma úplně top lidma. Já když jsem včera koukal na fotbal Česko-Portugalsko a hraješ s Ronaldem a tohleto, tak třeba pro toho Tomáše Součka už je to jako kdyby podle mě normální, protože ty už v té Premier League hraješ s těma jako obrovskýma hvězdama. Takže jako pro mě vlastně, já jsem s tím jako vnitřně v pohodě, protože vím, že jako jsem jezdil v týmu s Markem Cavendishem, s Janem Ulrichem, že jsem u těch vítězství byl, že v té lize mistrů prostě jakoby byl. A pro mě už to bylo jako jenom jinak, jako kdyby obrandovaný závod, jo. Takhle, loni jsem byl na Tour de France podívat na Champs-Élysées a nebudu jako nikomu lhát, že to ve mně jako nerezonovalo. Že mě jako tu emoci to vzbudilo. Ty brďo, kdybych tady na ty Champs-Élysées, protože ono to tam dojíždělo vždycky, jo. To je asi 105. ročník nebo kolikátej. A vždycky, takže ta historie, že bys řekl tak a dojel jsem na Champs-Élysées. Vlastně nejvíc mě to asi mrzí, když se bavíš s lidma mimo jako možná v bezfrází, tady ty naši posluchači to možná tak jako nebudou vnímat, protože jsou jakoby sportovně třeba edukovaní tohle, ale tak asi jediný, co mě mrzí, že se s někým jako měli jsme srastet se základkou a že se tady, a byl jsi na olympiádě nebo jel z Tour. Víš, jako lidi, co třeba nejsou úplně do sportu, tak ale tu Tour je tak vysoká, že se tě ptají a pro ně je to ten milník, jestli jsi dobrý nebo špatný cyklista. Jel jsi na Tour de France, tak tohle mě maličko mrzí, že bych jako mohl říct, jo, byl jsem tam a vlastně měl bych jako kdyby pokoj, ale vnitřně jsem prostě s tím úplně jako bez problému. No. To právě vyprávíš tohleto ve svém příběhu a velmi dobře to tam popisuješ. To jsem navnímal, ale ty si krásně teďko řekl jednu věc, kterou když si stahnu k sobě, tak to je ono. Já jsem hrál 5 mistrovství Evropy, 3 mistrovství světa, 7 let v lize mistrů a právě mě tam chybí ty kulisy té olympiády. Jako. Že vlastně hraj s nejlepšíma hráčema v jednom manšaftu doslova na světě proti nejlepším, tohle to máš stejný, jako to hřiště je stejný. Akorát ty kulisy, jako to je něco takového, ne, že by se člověk zbláznil, ne, že by o tom myslel, ale to, co ty si řekl přesně krásně, že si, jak jsi říkal, jak jsi byl na té Champs-Élysées, řekl si, sakra, tady jako mít ten zážitek z toho, tady v těch kulisách si dojet, je něco. Ale víš, co ti řeknu, já, a teď tě možná naštvu, protože ty jsi hrál jako ve Francii, jo, ale já prostě nemám Francouze rád. Tomu rozumím. A bacha. Já jakýkoliv závod jsem tam jako jel, tak prostě všichni byli nepříjemní v restauraci rozumím. A prostě
A to byl taky jako šílený kontrast třeba s tím Girem, který já jsem se zamiloval a jel jsem ho pětkrát. A já to taky možná popisu, že to mě vlastně stálo tu účast na Tour de France, protože já to jel jako svůj první Grand Tour. Mě prostě ohromilo to, jak všichni byli přátelský a jak nějakýho Frantura, bo některýho tam nemohl nikdo znát. Minimálně tu svoji první Giro, když jsem jel, tak si ode mě nechávali půl hodiny na startu a v cíli podepisovat kartičky a na hotelu prostě jenom, že věděli, že jsem závodník, tak to měli načtený a prostě jasně a ty seš tenhle ten a bylo to tak strašně jako vřelý. A my jsme přijeli na kterýkoliv závody jako do Francie a tam tím číšníkům v restauraci, v hoteli, ty jsi tam prostě pro ně byl strašná otrava, jako jo, vyperte nám oblečení, Ježišmarja, proč ho chcete vyprat a tohleto. Tak jsem se tam cítil tak jako trošku zvláštně, že to přitom oni jako pak se jede ta tour. A oni jsou na to strašně hrdí, jako jo, že to je jejich jako závod a největší na světě a tohle. Takže proto mi to asi možná jako nevadí, protože já vlastně k té Francii, jel jsem tam ty závody, miluju francouzskou kuchyni, manželka pořád chce do Paříže, takže tam budeme muset jet, a když jsem tam byl zase loni, tak ta architektura, všechno jako nádherný. Ale nevím, no, já prostě jsem miloval to Giro, takže jsem ho jezdil radši. Takže i možná z toho pohledu jsem s tím jako OK, že prostě ty italský fanoušky jsem měl radši než ty francouzský, no. Jinak musím potvrdit to, co říkáš. Já Francii miluju, Francie je úžasná země. Jediné, co, a říkám jim to osobně všem těm svým kamarádům, že nechápu, proč na první dobrou jsou vždycky jako arrogantní a nepříjemný. Přitom, když je poznáš, tak opak je pravdou a jsou velmi dobrodobě velmi pohostin a přátelský. Ale tohle je nějaký takovýhle jejich kulturní automatismus, si troufám říct, který se prostě dědí. A nevím proč. Jo, já když jenom kratičkej příklad a to mi prostě v hlavě zůstává, my jsme na Giro prostě Italové neumí anglicky a ty si se rukama, nohama s nima dorozuměl a oni chtěli a přinesli nám všechno to nejlepší, co měli a radši víc než míň. A prostě jsme ve Francii, já jsem měl týmový kolegy prostě Švýcary a byl s náma i francouzský, Sylvain Chavanel, který ale ten byl prostě milionový člověk, to bych řekl, že prostě podle těchto standardů nebyl Francouz, jo. A teď ten Michel Albasini, což byl Švýcar, všichni víme, že ve Švýcarsku prostě oni mají ty tři jazyky, takže francouzsky umí. Čtyři. Nebo čtyři. A Karle, my jsme byli prostě ve Francii, na závodě jsme si objednávali jídlo a on na toho číšníka mluvil francouzsky a on prostě dělal, že mu nerozumí. Jako to, že třeba na mě, já bych se ho zeptal anglicky, jestli mi rozumí a že bych si chtěl objednat, tak to nepřipadalo v úvahu. Ale Švýcar, který opravdu umí jako francouzsky, akorát měl přízvuk a ten číšník ho prostě neobjednal. A ten Sylvain Chavanel, ten Francouz tam seděl a říká, hele, tak to si děláte srandu, dit. On to řekl perfektně. Řekl to s nějakým přízvukem, jasně, protože to je Švýcar, ale prostě proč jste takhle jako kyselý. Takže nevím, takže já to mám jako tak nějak, jako že to rozumím, fakt jako nevadí úplně. No. rozumím tomu. Dlouhou dobu jsi vlastně byl v mezinárodních týmech, spousta národností, troufám si říct, asi i většinu času toho roku jsi byl z České republiky, jestli to říkám dobře. Jo. Když jsi skončil, uvažovali jste o tom, že byste žili v zahraničí? Jo. My jsme o tom uvažovali už v době té kariéry, protože to jsme neměli děti a samozřejmě... Hele, vlastně cyklistika funguje takhle, že oproti třeba házený fotbalu, hokej, když jako já jsem jezdil za německou stáj, americkou stáj a belgickou stáj, ale vlastně jsou to mezinárodní stáje, se dá říct, a tomu týmu je úplně jedno, kde ty bydlíš, takže to není jak ve fotbale, že kdybych hrál prostě za Manchester City, tak těžko můžeš bydlet v Plzni a lítat jako na každý trénink, každý den, jo. A díky tomu, že Česká republika je vlastně geograficky tam, kde je, tak v těch zimních měsících prostě já jsem stejně unikal na Malorku, třeba i s manželkou jsem jí tam bral, abych vlastně trénoval a tam jsme měli základnu. Ono, když prostě nemáš děti a můžeš být kde chceš, tak jsem často tu Malorku využíval. Takže jo, přemýšleli jsme o tom hodně. I po narození dětí jsme vlastně přemýšleli, že bychom na nějakou dobu, vždycky jako my jsme hodně takový jako Češi, nebo takhle, my jsme hodně Češi, ale manželka má ukrajinský kořeny. Manželka má ukrajinský kořeny, takže jako jsme Češi, myslím v tom, že ona tady vlastně v Plzni studovala dvě vysoké školy, takže dá se říct, že je taková jako plzeňačka, já taky. Takže my jsme přemýšleli, že bychom bydleli v cizině, ale spíš jako takový nějaký životní zážitek, naučit se ještě další řeči, užít si to pro děti, ale jako nebylo to něco, co jsme říkali, tak a chceme jako z České republiky za každou cenu a budeme bydlet někde jinde. No. Takže díky tady tím vlivům, co si řekl, mezinárodní týmy, spousta kamarádů ze světa,
Tak jo, no, přemýšleli jsme o tom. Mm-hmm. Ty jsi kariéru skončil v 31, jak popisuješ i ve svém příběhu, a hned jsi měl příležitost navázat dál. Mě tam zajímá ten meziplyn tenkrát. Ty v tom příběhu popisuješ to, že jsi tam měl nabídky od nějakých týmů pokračovat dál, ale vlastně tak, že oni by tě dali 40 tisíc euro, který by si jim musel vrátit. Mně to přijde neuvěřitelné na téhle úrovni, jak je to možný? No, hele, nevím, sám nevím. Je to prostě těch 40 tisíc euro, jenom aby taky posluchači věděli, tak to je vlastně jakoby garantovaný minimum, že když už se dostaneš na takovouhle úroveň toho World Touru, tak to je od UCI, což je cyklistická mezinárodní federace, tak to je přesně minimální plat. Takže vlastně já v těch 31 jsem byl jakoby před rozhodnutím, že vlastně jsem neměl úplně žádnou jako kdyby dobrou nabídku. A vlastně ty týmy ale o mě na druhou stranu stály, ale byl strašný jakoby přetlak a v podstatě mi nabízeli, jakože se ke mně dostávali takovýhle crazy nabídky, no, že prostě, hele, ty nám to pak jako kdyby vrátíš, protože my si to úplně nemůžeme dovolit, ten rozpočet je napjatý, a nebo kdyby jsi si přived sponzora, tak jako, tak bychom tě vzali, což pro mě bylo něco absolutně jako neakceptovatelného, jako, a to nechci být nějaký nabubřelej, že by šlo o peníze nebo něco takového, ale ty to asi taky chápeš, protože jsi tu profesionální kariéru zažil. Ono jinak by ses k tomu koukal možná, jako ve 20, kdyby ti tohle to nikdo nabít, i když to není úplně jako správný, ale chtěl bys to zažít a něco jiného, když seš v tom protůru prostě 8-9 sezón, máš něco za sebou a pak ti někdo vlastně nabídne tohleto, tak jsem se tak jakože seknul, no, že v podstatě takhle úplně ne. Mně to přijde dokonce jako šílený, že tam chybí ten rozměr vůbec nějakého toho respektu, že ty bys měl dát hodně energie dovnitř a vlastně žádná by se nevracela. Jako, takže. Hele, i proto to moje rozhodnutí skončit nebylo jenom díky tomuhle. Já samozřejmě respektuju i sportovce, který opravdu je to taková jejich životní jako vášeň, ten sport a ta rutina, že v podstatě nejsou schopní jako kdyby s tím skončit, ale teď to myslím v dobrým, jako jo. Že prostě v 35 a ve 40 si nedovedou jako představit, jako kdyby skončit, ale já jak rodina mladou, kterou jsem měla vlastně úplně, že jo, 200 dní z roka bejt pryč a nezažít jako jejich narozeniny a všechno, to jsem nechtěl, ale jo, jako je to šílený, já jsem si to pak vyhodnocoval v tom, z toho pohledu, že říkám, no to jako, já bych vlastně asi ani nejezdil, a teď to zase bude znít na bubřele, jo, ani za ten minimální plat, jenom z toho důvodu, že už jsem si něco vybudoval, i na nějakých financích jsem byl. A vlastně jako podstupovat to, že na mě by byl furt ten samej tlak, jako jet na tu Grand Tour a podstupovat ten obrovský tlak, vlastně podávat ty výkony každý den, ale nemít za to ten jako kdyby odpovídající honorář nebo něco takového, že jsem si v sobě vyhodnotil, že bych byl asi protivnej na ty sportovní ředitele, že bych jim to dával sežrat něco ve stylu jako hele, co tady na mě křičíš, nebo prostě takový ty jako trénuj víc, nebo něco takového ve chvíli, kdy to prostě není ten tým schopný jako ohodnotit, tak jsem si říkal, ne, do tyhle situací já se vlastně ani nechci dostávat, protože to by mi bylo líto určitý cyklistice, jako, že bych si ji takhle, jako dejme tomu, zošklivil. No. Tomu rozumím. Nicméně tvoje lidské kvality se ti vrátily v té nabídce, která přišla v zápětí a začal se dělat, jak už jsme zmínili, marketingový ředitele u firmy, která se zabývá cyklistickým oblečením firmy Kalaš. Hodně se baví vlastně o té duální kariéře, o tom překlopení se z toho sportovního do toho normálního života, ne že by sportovci nebyli normální, ale nazývá se to tak. Víš, co mě zajímá? Na čem jsi to vystavil? Ty to popisuješ v tom příběhu, ale popiš vlastně, na čem jsi vystavil to, ten přechod sportovního do toho normálního života. Ty brďo, to je jako těžká otázka. Já úplně nevím, jak bych tohle to popsal, ale asi před chvíli jsme se bavili s tím, jak jsem byl smířený vlastně s tou Tour de France nebo tohle. Hele, já jsem končil a já to popisuji v tom příběhu. Já jako jsem měl od té doby, co jsem vlastně, jsem že nešel na vysokou, protože jsem prostě chtěl dělat profesionálně ten sport. Ve chvíli, kdy jsem začal dělat ten sport, začal jsem vydělávat nějaký peníze. Tak nevím, jako už prostě od těch 20 jsem to měl srovnaný, že prostě za první jakoby nějaký vydělaný peníze jsem si tady v Plzni koupil byt, protože jsem jako přemýšlel dopředu, že si říkám, ty
protože tady jako blbě někde spadnu nebo něco se stane a ta sportovní kariéra prostě jako je fuč a já jsem se kvůli tomu vzdal některých jako rozhodnutí, třeba vzdělání nebo něčeho takového, tak to je složitý. Takže já vlastně jsem, jako když jsem končil, tak jsem vnitřně, dá se říct, že jsem neřešil, teď nechci úplně, jako aby si posluchači nemysleli, že mám jako šílený miliony a desítky milionů na účtech a tohle, ale byl jsem prostě zajištěný, jako dům, nějaký byt a prostě investit, nebo prostě byl jsem nějak jako zajištěný, takže to mý rozhodnutí bylo ve chvíli, kdy jsem ho já chtěl udělat. A já jsem vlastně za tu svoji kariéru nabyl dojmu, že není možný, že ten sport mě vychoval tak, že není možný, že jestli jsem prostě schopný ráno vstát, cvičit, nasnídat se, teď to řeknu hodně cyklisticky slangově, dávat si do držky jako každý den 5-6 hodin na tréninku, prostě padat na držku v kopcích, intervalově a všechno. Pak zase odpoledne jako se protahovat, chodit na masáže a všechno. A opravdu spousta lidí si jako myslí, že to je prostě nějaký trénink, tak si ten cyklista odjede a pak má ne, to je prostě celý den. A do toho vlastně jako nesmíš chodit na nějaký party, nesmíš moc chodit pěšky nohama, protože všechno tě unavuje, nesmíš být nemocnej, že ohlídáš si váhu, takže seš furt v takovém to tělo držíš vlastně na limitu, takže seš hodně náchylný jako nemocem, že jo, když prostě letíš letadlem nebo bys jezdil veřejnou dopravou, tak kdokoliv na tebe pčíkne, tak to tělo je tak oslabený, že takže si musíš hlídat spousta věcí. A já jsem si říkal jednu věc, jestli sakra jako tohleto, pak přetavím do toho, že budu jako zámečník, autoopravář, marketing, nebo budu zedník, to je úplně jedno, co budu dělat, nebo na burze, tak přece jestli do toho budu dávat jako stejný úsilí, tak není možný, abych prostě nebyl úspěšný v čemkoliv jiný, než je ten sport. No a to teď jako, teď po bitvě každý generál, že jo, takhle, na to, abych se hodnotil, to musí zhodnotit někdo jiný, ale já sám se vnímám v tom, že prostě mě za tu dobu těch 7 let, co jsem teď oslavil vlastně na firmě, tak mě ani jednou nenapadlo se prostě vrátit do té cyklistiky, že bych si řekl, ty brďo, tak ta moje práce stojí za part, já tady jako dřu za pár korun a nebaví mě to a tohleto, tamhleto, já ještě možná jako v 35 jako nahlásím nějaký comeback. Vůbec, protože jsem prostě spokojený s tím, co dělám, jak profesně, finančně, prostě ze všem. Takže ten přerod vlastně pro mě byl hrozně jako jednoduchý. Já teda jako nebudu lhát, jsem si na to trošku vzpomněl, když Roman končil vlastně na podzim, teď to bude 3/4 roku, a vlastně říkal mi takový ty pocity, že vlastně taky vnitřně s tím jako to rozhodnutí, kdy končí, že v říjnu poslední závod a všechno, že dejme tomu taky nějak jako zajištěný, že hned druhý den nemusíš nastupovat do práce. Ale vlastně říkal, ty brďo, mám takový jako divný vnitřní pocit a v tom břiše, ty brďo, co budu dělat a tohleto. A to já jsem určitě měl taky, jo, to nebudu lhát, že takovej ten přerod, ten měsíc, dva, že si necháváš ten čas, že nemusíš dělat nic, ale vlastně nevíš. Hmm. Tak to bylo takový maličko zvláštní, ale furt jsem v sobě měl ten pocit, že prostě že něco prostě jako dopadne a určitě něco jako dobrýho. A pak vlastně na té práci, co dělám teď, tak jediný můj požadavek byl, že jak jsem vždycky jezdil v těch mezinárodních týmech, že dál chci používat ty jazyky a že dál chci mít ten mezinárodní rozsah. Já měl i nějaké nabídky od českých firem na tom českém rybníčku. A ne, že by mě to jako nezajímalo, ale prostě já jsem měl tu ambici jakoby používat ty jazyky a vlastně rozvíjet i ty své kontakty, které mám v Dánsku, v Německu, ve Francii, v Americe, v Austrálii, prostě kdekoliv. No. Což se teda rozhodně povedlo, hned se k tomu dostaneme. Jenom tam nám ještě takovou vsuvku. To, co ty vyprávíš, ať už v příběhu nebo teď, tak mě potvrzuje moji teorii, že člověk stejně ve finále to musí postavit na těch svých lidských talentech a kvalitách, protože ty, co říkáš, tak určitě jsi byl vytrvalej, určitě jsi byl poctivej, určitě jsi byl disciplinovaný a tohle tě vlastně zdobí i teď. A potom samozřejmě, že v každém tom novém oboru nebo nový disciplíně, klidně to můžeme nazvat, tak se musíš naučit ty dovednostní věci. Takže pokud nás poslouchají někdo, kdo třeba je v mladém věku nebo řeší tohleto, tak vždycky si myslím, že člověk nemůže se obrátit o 180 stupňů a být jiný a naopak to založit na těch svých kvalitách a ty si toho jasným důkazem za mě. Jo, naprosto s tebou souhlasím a důležitý je přesně těm mladým posluchačům nebo těm mladým sportovcům opravdu jako i přemýšlejte, nedělat to jakože vyčúraně, ale prostě, že určitě vlastně ten život toho sportovce je určitě jako krátký, jo, tam prostě nemůžeš jako doktor nebo právník, jako ty nemůžeš jezdit do 60 do 70 let, takže vlastně ona tě nějaká kariéra po kariéře čeká. A jenom tady tím mladším sportovcům určitě za dobu té své kariéry jako prostě
buď v dobrým nebo ve špatném se vám to všechno vrátí, no. Jako to bez pochyby. Pokud teda nebudete dělat úplně něco jiného, jakože já jsem jezdil na kole, ale kdybych šel jako dělat, prodávat auta, tak samozřejmě tam mě třeba nikdo nezná, takže tam bych chvíli mohl dělat, jakože jsem někdo jiný, ale v té cyklistice, v které jsem zůstal, tak tam samozřejmě, kdybych jako měl špatný, lidi se mnou měli špatné zkušenosti, tak určitě jako se mě to dotklo, no. To stoprocentně. Už jsi zmínil to, že jsi měl ambice dělat ve firmě, která má mezinárodní přesah. Povedlo se, jak už jsi zmínil, dostala si značku Kalaš na australský trh, k anglické reprezentaci, u české reprezentace a u mnoho dalších. Dřív ty si čekal, až tě zavolají generální manažeři a teďko tě volají vlastně neustále, že něco potřebujou. Jo, je to tak, no, tohle je strašně jako vtipný, protože přesně, my jsme to popsali, ten můj příběh se jmenuje Domestic, a takže vlastně ty generální manažeři těch týmů logicky, vždycky si to musel postavit jakoby od těch největších hvězd, abys věděl budgetově a na kom to postavit, takže mě se vždycky týkalo až takový ten druhý sled těch podepisování těch smluv a musel jsem čekat častokrát až někdy do září, do října, bylo to jako nepříjemný. A naháněl jsem vlastně ty generální manažery a respektive můj manažer. A teď je prostě sranda, že takhle bychom tady spolu mluvili a mě by tady zavolali za tu dobu prostě dva generální manažeři dvou top týmu a bavili jsme se o tom, jestli ta značka, pro kterou pracuji, na příští rok bude sponzorovat nebo ne, a já jim to tady vytípnu, protože teď mluvím s tebou, jo, prostě počkejte si a zavolám vám až jako večer, jo, a to jako, to vnitřně je prostě takový jako vůbec ne zadosti učení nebo něco takového, ale prostě jenom mi to připadá, co ten život ti připraví jako za... Život je paradox. Za paradoxy, takže je to jako hrozně zajímavý, no. Do toho se tobě a samozřejmě vaší firmě poved krásnej v uvozovkách úlovek, protože sponzorujete firmu Alpecin Phoenix v čele s Matějem van der Polem, což je neuvěřitelně nadaný cyklista, který snad umí úplně, úplně všechno. A minulý rok, vlastně je to teďko změněn i protože v květnovém čísle Forbesu jsou rodinné firmy a vaše firma tam má dvou stránku, tak je tam vlastně popsaný takový obrovský zážitek, že oni chtěli vzdát hold jeho dědečkovi Raymondu Poulidorovi. Já musím říct, že to je velmi populární osobnost zrovna ve Francii, kterou jsme před chvílí zmiňovali. A vlastně vy jste měli 24 hodin, abyste dodali speciální dres na tu etapu v designu vlastně Mercieru, v kterém ten jeho dědeček jezdil. Tak předpokládám, že ty si u toho hrál hlavní roli. No, já jako jednu z hlavních rolí, já si nebudu přidávat veškerý kredit, ale díky těm mým kontaktům je pravda, že s těma týmama nebo s těma federacema většinou vyjednávám já a potkáváme se a všechno. A já si to pamatuju jak teď. Já jsem měl vyzvednout dcery Dort narozeninovej a jel jsem vlastně po dálnici a volá mi Filip Rothoff, což je generální manažer toho týmu Alpecin Phoenix, a volá mi v pátek, vím přesně, kolik bylo, 11.32. To prostě celý si tohle to asi budu pamatovat do smrti. A já jsem si myslel, prostě bych do toho dal ruku do ohně, prostě se ti na tom display v autě objeví Filip Rothoff a já jsem si myslel, že mi prostě volá, hele, tak jsme to všechno jako zvládli, to doručení jakoby těch dresů na tu prezentaci a všechno a tohleto. A že mi prostě volá jenom poděkovat a že teď už se teda jenom můžeme usadit a vlastně pozorovat. Protože ještě, Karle, pro ně to byla první jakoby Grand Tour, pro ně to byla první Tour de France, takže pro ně to taky všechno bylo nový. Takže já jsem to vzal. On opravdu jako v prvních 24, teda, hele, Franto, všechno super, díky tohle, ale mám na tebe ještě jednu prosbu. A já jsem říkal, ty kráso a sakra. Tak co? A on mi prostě volal... že Matthew van der Poel, oni nějak, už si přesně nebo pamatuju, ale bylo by to nadlouho, oni nenahlásili ty drezy tak, aby v nich mohli jet celou tu Tour de France, takže jim Tour de France povolilo to mít jenom na tým, vzdát hold na ty týmové prezentaci. Jenomže co se stalo, oni ve čtvrtek večer, on mi volal teda v pátek v 11.30, ale ve čtvrtek, den předtím, oni to představili, řekli celou tu historii. No a ve Francii se prostě úplně všichni zbláznili.
že to je tak silný příběh a tě v tom nechají jet tu první etapu, protože kdyby Matthew van der Poel vyhrál tu první etapu, tak Raimondu Poledorovi se nikdy nepovedlo vlastně vyhrát etapu na Tour de France, nebo celkově ji vyhrát. Aha. A Mathieu tímhle chtěl jako vzdát ho, takže, no, takže vlastně UCI i Le Tour de France vlastně kvůli němu uvolnilo pravidla a řekli jim, že teda oni v tom tu první etapu můžou věc, jenomže oni na to neměli připravený to správné oblečení, respektive tu kombinézu, v který ten Matthew van der Poel jezdí. No, takže já jsem hned volal vlastně našemu majiteli CEO Pepovi Filipovi a řekl jsem mu, hele, já vím, že mě za tohle to zabiješ, co je možný udělat, a to ještě jako na to, jak to crazy je, my i kdybychom to stihli, tak vlastně druhý den byla sobota a startovalo se 1800 kilometrů od Tábora. Takže jako to, že my bychom to stihli vyrobit, tak ale ještě jak to vyřešit. No takže já jsem mu zavolal, on řekl, že se to udělá. Zároveň já jsem okamžitě vzal telefon a začali jsme řešit, co a jak. No takže se to vymyslelo, že ve 4 hodiny ty kombinézy pro něj byly vyrobený. Jeden z našich zaměstnanců sednul do auta, měl objednaný letenky, z Prahy letěl do Bruselu, v Bruselu vystoupil, vyletěl s těma kombinézama ven, tam čekalo týmový auto a to přes noc jelo asi zbývajících 1000 kilometrů do Bretaně a ráno v 9 mi psali, že jsou tam a že předávají Van der Poelovi tu kombinézu. No. Takže, a on teda nevyhrál tu první etapu, ale vyhrál tu druhou etapu a tím svým gestem poslal nahoru dědečkovi tu vyhranou etapu jel ve žlutým. Takže, takže ten příběh se povedl. No. A od té doby teda, ale pro nás jako neuvěřitelný to, že si samozřejmě lidi myslí, že jsme schopni ušít jako kombinézu do druhého dne a trošku nás to jako dobíhá. No. Krásný. Takže příběh krásnej, ale jako... Ale má to dvě mince. Ale má to dvě mince. Fando, řekni mi závěrem, na co ty se teďko nejvíc těšíš? Myslíš jako profesně? Na cokoliv. Na cokoliv, ježíš, no, to je velká otázka. No, hele, já asi jako v té knížce, já nevím, zní to tak jako, podle mě je důležitý, aby lidi v životě byli prostě spokojení. Jo, že prostě být se sebou spokojený, protože tohle je náročný. Vidíš to, teď mě tady už přišla za mnou tady dcera. Tak klidně, klidně ať přijde. My máme, ahoj, čau. My máme rádi děti. Čau, pozdrav. Na tohle bych to asi možná zatáhnul. Tak. Ne. Tak to je krásný vlastně symbolismus, synchronicita to vyřešila za nás. Ano, přesně tak. Takže já jsem prostě vnitřně spokojený, když to nemá být pracovně, tak takhle rodina, děti sportujou. Já se snažím vést k tomu, aby právě ten sport je taky trošičku vychoval. A v té profesní prostě jsem spokojený tam, kde jsem. No. Jednám tady, teď jsme to změnili, Matthew van der Poel, řešíme s nima v oblečení, aby byli rychlejší. A prostě podle mě je důležitý v tom životě být prostě s tím jako spokojený. No. A hlavně dělat něco, co člověka baví. Jo. A já jsem si vždycky říkal, že se vrátím maličko k tomu, jak jsi říkal, co dělat. Já jsem říkal, hlavně musím dělat něco. Ten sport mě naplňoval a strašně mě to bavilo. Já bych nemohl dělat něco asi za hodně, hodně, hodně peněz, ale byl bych otrávený, že mě to prostě nebaví. Takže dělat něco, co člověka baví, no. Říká František Raboň, dnešní host bez frází plus. Fando, děkujeme za milej rozhovor. Přejeme, ať tě práce baví jako doposud. Těšíme se na další příběhy zajímavý, který nevyvinou na vás žádný velký tlak. Užij si samozřejmě času s rodinou, protože bude i léto. Vám ostatním připomínám Fandův příběh, který si můžete přečíst na stránkách Bez frází pod názvem Domestik. Mějte se hezky, ať se vám daří a u dalšího dílu Bez frází plus naviděnou. Moc díky, naschle.